Čus, já jsem Dušu dnes jsem Dušu Vrejko z Minecraftu a dneska tady je další díl ze Skylandu, ale bohužel lidi, pro vás je to poslední díl. Ano, je to tak, máme tady poslední díl ze Skylandu, protože uh, je to Očividný na posledních dílech, co, jste tak prostě, co jsem tak jako viděl, tak je vidět, že ta série prostě nemá žádný skoro vůbec úspěch, že v podstatě uh, je to taková ta série, že tady jakože jako je, ale skoro nikdo nekouká, co jsem tak koukal. Dále jste by to vidět i u minulého dílu, kdy tam bylo jenom 100 lajků, prostě jsem si říkal, hej, vtf prostě 100 lajků, like tak to nemá vůbec žádný smysl, abych to v sérii točil dál. Takže dneska si dáme prostě poslední díl, ve kterém my si dneska uděláme takovou automatizovanou farmu. Protože jsem si říkal, Uh, je to taková uh, závěrečná epizoda, co bych si tady mohl ještě jen tak postavit, protože dál si tady budu asi dělat všechno jakoby sám, jakoby v off screen, že prostě nebudu už nic dělat natáčet z toho. Uh, dneska si uděláme teda automatizovanou farmu. Udělám si uh, to, že bych si chtěl teda udělat, Kůj, na to creeper, mi kouká. <laughs> uh, udělám si to, že si teda konečně zasadím pumpkiny, možná i melony, pokud je tady vůbec mám. Já ani osobně vůbec nevím, jestli melony tady jakože mám, ale myslím si, že bych je tady někde měl mít jenom se v rychlosti kouknu, tady koukám jedny melon seedy, uh, jo jenom jedny melon seedy, tak aspoň jo něco si zasadíme, uh, ještě tak něco potom ještě koupím, nebo nějak sežeru, ještě uvidíme, uh, chtěl bych si udělat automatizovanou farmu právě na ty melony, nebo minimálně na ty pumpkiny, a určitě další automatizovanou farmu ještě třeba na sugarcane, protože to jsem taky měl tak nějak kus v plánu, a asi tak nějak, Uh, uděláme ještě zároveň to, že si ještě zároveň dneska koukneme do Warzone, která vyšla, uh, vyšla která proběhla uh, úplně totálním velkým updatem. Je tam fakt velký update v tom, že tam v podstatě se najednou začaly spavnovat mobové a z těch mobů vám padají takový uh, koiny, coiny, tyhle ty coiny, a v podstatě ty, coiny jsou potom jakoby dál, dělaný na to, že potom budou jakoby dávaný na survival, který by měl snad už co nejdřív vyjít, na což se docela těším. Z toho když tak potom taky potom nějaký videjko možná někdy bude, uvidíme. A v podstatě ještě ty ty coiny můžete používat k tomu, že vy mu to můžete používat na tom, na tom tradování právě s těma villagerama. Takže to je docela fajn. Takže na to se dneska koukneme a koukneme se na to hned na začátek, protože je takový celkem fajn na tom začátku jako jakoby si to vzít. Já jenom uh, si hodím takhle asi random věci, možná... nebo ještě bychom si možná mohli otevřít ty česky, co vy na to? Ida, restart se bude, ta server se bude restartovat za 10 za minut, což je docela prd, hej? A tak nevadí. Uh, já si tady vyhažu teda věci, uh, které teda vůbec teďkom nepotřebujeme. Nechám si tady jediněj uh, krumpáč, ten si tady taky chovat nebudem. Uh, koiny si vezmu sebou a ještě si na sebe vezmu nějaký armor, protože Abych se přiznal, docela dost tam je těch mobů, takže chce to trošičku jako se jako na ně vyzbrojit. <laughs> takže vezmu si tyhle ty věci, dám si to všechno teď komentáři na sebe uh, a dáme si teda lomeno spaven. No, lidi, uh, jinak pokud samozřejmě se budete tady, jestli nějaká další série, určitě někdy něco pro vás zase připravím. Uh, nevím konkrétně, teď momentálně co. Ale nebojte se, něco zase bude, ale jak říkám, teď vůbec momentálně nevím. Zatím teda, co bude série, tak bude aktivní uh, série z uh, Lovců Demonů ta furt neustále bude, to si na to můžete určitě těšit, to v pohodě bude, ale tahle ta série se Skylandu tím pádem dnešním dílem končí, takže asi tak. Hele, já bych si tady mohl teda otevřít možná tady Dirt Crateku, mám na to čtyři klíče, to bychom si mohli otevřít. Doufám, že získáme, no dobře, tak to jsem zrovna nechtěl, jeden Dirt, hej. doufám, že získáme z toho normálně grass block, by to bylo docela fajn, kdyby jsme získali, ale pochybuju, že ho tam jakože asi dostaneme. Uh, jo, dva dirty. Ty krásně mám petal k dirtu, to je pecka. To je fakt nádhera. <laughs> no, <laughs> wow, ze čtyř klíčů, nebo z pěti, pořád, z pěti klíčů jsme získali zatím pět dirtů. paráda. a, <laughs> uh, ok, a 12 dirtů, no tak aspoň něco, hej. Ok, rare crate key, dobře, tak to bychom mohli dát sem. Tak jsem zvědavý, co tam teda tím pádem dneska dostanem. Pět klíčů zase mám. Ok, jablíčka. Jída, se vlastně přišel v jeden klíč, co? Ne, očkej, spawn pick, o, krása, máme, máme, uh, vajíčko na prase, což je paráda. Uh, dobře, mám tady další mám fishing rod, ok, ještě mám jeden klíč. Ok, krumpač dřevěnej, ten se vážně potřeboval. A jo, a další fishing rod, paráda, no, no nádhera, no, fakt super věci jsem z toho dostal. VIP crate key, hele, skválně. To by mohlo být co dobrýho, oh prosím. Aha, music disk, který už dávno mám, dobře v pohodě, a gear crate key, tak se ale co z toho dostanem. Nějaký dobrý věci na sebe, prosím. Protože meč mám, dobrý. O, oh, ok. Má to torn z dvojku na sobě, což je docela paráda. Uh, lopatku. <laughs> Úžasný. Co bude dál? Uh, jo. Luk A ještě něco. Ještě poslední věc tam dáme, jo, schválně. OK, šípy, arrow of harming, instant damage, dobře, tak to je peska. To se bude hodit možná na ty moby a podobně, čko. A jo, a legíny. Dobře, ty mají na sobě, prostě protection 4, fire protection, no tak to je pěkně na a thorns, no tak to asi by dávat, s čím nebudem. No, nevadí, to si nechám u sebe, ještě vám ukážu, jestli ty u tohohle, uh, ne, u tohohle to toho není, ale půjdeme se teda kouknout na ty villagery, abyste teda věděli, jak to teda vůbec funguje. Půjdeme se tam kouknout, já ani osobně nevím, kolik uh, vy potřebujete právě těch coinů na tyhle ty villagery, takže to se rovnou taky kouknu. I je, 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 vlastně nemám tím pádem teďko hápka, ne uh, to, hunger, úžasný, jsem si nevzal žádný jídlo. Uh, enchanter, jo. Teď vidíš že třeba máte enchantera, který potřebuje minimálně 20 coinů skoro na nějakou uh, knížku, což je pěkně teda jako, abych se přiznal na prd. A co se já přiznám, nevím kam zmizeli ty ostatní villageři. Jeden byl tady, druhý byl tady a ještě tady byl určitě minimálně jeden a vůbec nevím kam zmizeli. To je pro mě celkem jako jí, takový dilema, takže vůbec jako nevím. Tady můžu si zabít prase, z kterého získáme aspoň teda nějaký jídlo. <laughs> Díky bohu za to. A, a rovnou půjdeme zpátky na spawn. A půjdeme teda uh, na ty moby, abyste teda jako viděli, že se tam opravdu spavnují což je pěkně jako docela zajímavý, jako takový nový, hej. Sice ta PvP tady stále funguje, ale ještě k tomu tady právě máte takhle jako ty moby, což je docela pěkně zajímavý. A na každém ostrově právě máte jiný level těch mobů. Tady třeba máte ostrov s levelem 1 uh, na těch mobech, což je fakt jako zajímavý, že tady máte prostě jiný levely a podobně. Jako je to docela paráda, abych se přiznal. Hele, tady normálně jdou za zezadu dokonce, hej, vypadni. OK, nice. Tak, po sem dokonce i nějaký papírky z nich padají. Zajímavý, co z toho padá? Poukázka. OK. A OK, se se nastartuje za pět minut, to je docela na prd. Tím pádem jsem to jako docela dneska vychytal fakt jako blbě, hej. S tím, uh, uh, s tím točením. Vypadni, to nemám rád ty skeletony tady, týká se mám docela mal hápek už, hej. Měl bych je teďko tady všichni pozabíjet, aby mi náhodou nevypadly věci, že? <laughs> To by bylo pěkně na že jo? Kdyby mi najednou vypadly všechny věci. Hele, já se tady skreju. Vezmu si tohleto, trošičku si doplníme hápka. A... Zkusím tady ty zombíky takhle jen tak po... po... po chvilce zabít všechny, jo? Dobrý ho ještě No, měl by se asi začít asi skrejt. Jsem si jakhle krásně zalazem a bude to paráda. Pojď, pojď, pojď. S vás nebojím, hoši. Dva na mě, jo. Pojďte, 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 no pojď, hej. Už mám skoro všechny celý hábka plný. Dobrý, paráda. Já uh, já si myslím, že jak to asi bude stačit taková ukázka. Máme teda 9 coinů. Takže půjdeme do do is. A uvidíme, hej, ty krásy, počkej. Portneme to? Neportneme to. <laughs> prostě on na mě musel zautočit, že jo? Prostě demen, že? A uh, bože můj, ne, další zombie, jak si srandu ze mě, kámo. Portní je. Mě. Portní, mě. dobrý. Wow. Tak to bylo teda jakože jen tak, tak. Jak se můžete vžimnout, začal jsem trošičku zase makat na uh, tom mém baráku. Uh, takže jsem trošičku tady jako udělal nějaký sklo, udělal jsem tu tady trošičku, takže jsem udělal takovouhle tu stěnu. Já vím, že je to takový kryploidní, ale prostě mně se ten styl baráčku líbí. Já si potom dělám krát jinou barvu té střechy a mně se to osobně bude jako asi líbit, ještě uvidíme, jestli to nějak potom nevyšperku, ale uh, to asi teď jako nějak, nějak plus minus řešit nebudem. A já fo přemýšlím tím, jako jestli už mám začít dělat právě tu, tu farmu, nebo jestli vám počkat do toho restartu, protože ty krásu ten restart bude fakt za chviličku. Jednoduše, řeknu vám to, jak to asi budu chtít udělat. Udělal bych si tu farmu asi někde tady v tomhle těch místech. Udělám ji v tím stylem, že tam hodím pistny, tím pádem bychom mohli jít koupit možná pistny, tak udělám ještě warp. Va a uh, Warp Shop Dáme si tam pisny a uh, který teda budou po tom, že když zmáčkneme páčku, tak prostě oni ty písně vyjedou a budou, z uh, zničejí právě ten meloun nebo takhle Hele dokonce i síly tady jsou uh, ale to nejsou na melouny nebo takhle ty krásu, to je pěkně na jestli tady nebudou melouny, hej, to mě je docela štve Hej lidi počkej, ne, my tady nejsou melouny Ne To na ne, ne, to si děláš legraci kámo to ne, ne. Tady je jenom tohleto, což já vůbec tu řepu teda jako nepoužívám. Nebo nepoužívám. Já ji vůbec jako nikdy nekupuju. To si děláš srandu, že tady prostě není žádná, žádný uh, ty. Uh, ani pumpkin tady sice je, jo, ale počkej já viděl, si máte takhle. Hm, tak to se nedivím. Tak OK, koupil jsem pár melounů. Uh, koupíme třeba 16 melounů, dobrý, 16 melounů si koupíme a nějakých pár pumpkinů si vezmeme. Peněz mám celkem dost, což je paráda, Pisty si koupíme taky, teďko tady kraftit fakt jako momentálně nebudu, protože zatím teda na to nemám vůbec jako věci a podobně, takže si koupíme pár pysnů, peněz máme dost, takže to je fajn, uh, koupím si jich, aby to bylo 5 a 5, ok, za minutu máme restart, ok, tak jakoby nakoupený věci na to máme a já si myslím, že za chviličku bychom to teda mohli začít teda konečně stavit, takže za chviličku jsme zpátky. Tak, OK, konečně jsme teda momentálně tady, tady zpátky. Už se konečně nahodil server, díky bohu za to. A v podstatě ten dirt, který jsme získali, tak se bude taky hodit, protože já aspoň to budu moc na něco uh, to dát, právě ty semínka a podobně. Takže jsem celkem docela rád, i když tady máme docela jako dost dirtu, ale tak jako nevadí, že jo. A mám i motiku, co jsem tak tady někde viděl, takže jsem taky docela rád, že jako nemusím žádnou kraftit. A budeme si muset zjít určitě jako krumpáš, jako jako takže určitě něco tady teď začneme teda vytvářet. Uh, uděláme to teda asi tak nějak tady. Uh, ty pistny hodíme asi, že by, aby se jakoby vykoukali takhle na nás, takže bychom teda tím pádem farmu mohli udělat někde teda tady. A uh, uděláme jí, ty kráso, no, jaký uděláme? Já to začnu asi kopat momentálně odsuť. Ok, uděláme si takhle první díru. Uděláme takhle trošičku džouru, džuznu. Počkej, kolik to mám teda těch míst? Raz, dva, 3, 4, 5, ok, ještě teda raz, dva, tři, čtyři, pět, ok, to by takhle asi stačilo. Sem jsme teda položili pistny, takhle tím tím směrem. A v podstatě tady teda budou uh, zároveň i ten, i ten dirt v podstatě takhle krásně bude položený. Kdykoliv teda tady něco vyroste, já zmáčknu páčku, uh, ono to jakoby vyjede a mně se prostě vyhodí prostě ten blok toho, toho určitýho jídla, nebo toho pumpkinu, nebo prostě toho melounu, víte co prostě, jak to myslím. Což bude hrozně parádní, jako, Mně se ta, ta, ta verze tohohle automatizovaného farmaření hrozně líbí. Nevím, že jsem tohoto hrozně dělával i na tom, když jsem ještě tehdy hrával Minecraft, jako by uh, ještě před YouTubem a podobně. Tohle jsem si hrozně jako takhle vždycky užíval, užíval že jsem takovýhle automatizovaný farmy většinou dělal. A dobře, takže to uděláme takhle, jednoduše, A teďko já si musím teda sebrat uh, CD, takže si vezmeme, uh, no jenom pět jsem chtěl, ne deset, hej, <laughs> nevadí, uh, já zase nemám jídlo, to je vážně úžasný, takže bychom si možná mohli vzít ty melony, to <laughs> by se neřeklo, uh, dáme to tady, teda, dáme to tady, uh, dáme k tomu možná i vodu si myslím, že by to mohlo být celkem fajn, tak, jsem se teda net, kde mám tady tu motiku? Motiku mám tady, takže to tady rovnou takhle hezky uděláme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, to asi takhle stačí. A z těch pumpkinů, hele, tomu znovu můžeme jenom takhle dva, takže to je paráda. Raz, dva, tři, čtyři, pět, ok, nice. Raz, dva, tři, čtyři, pět, super. Tak, a teďko bych teda k tomu teda hodil asi vodu. Takže to bychom takhle možná mohli takhle zničit. Uh, já si tady seberu ty půl bloky Dáme dolu, dolů úplně právě ty půl bloky všechny Uvidíte jak to mám na misi Uděláme to úplně stejně jak jsem to dělal tady právě u tohohle Právě, takže musíme udělat jakoby to, že uh, je jako, špíka. já mám, já můžu dát lomeno fly vlastně uh, to právě tady už konečně dali uh, jakoby youtuberům, že můžou takhle lítat a můžou si takhle stavit, což je paráda hrozně Jako, fakt cením za tuhle tu možnost uh, my bychom to mohli udělat tím stylem, že bychom teda mohli dát vodu takhle, pokud se mi to teda, já myslím, že se mi to ale rozleje takhle. Takhle se mi to rozlé do háje. Ne, počkat, to musím udělat jinak, takže tohle to znič. Zničím tady ty půl bloky, musíme to udělat fakt jinak. somluvám, že jsem to takhle sprznil tady, hrozný. Hru za aděs, co jsem to tady zase vytvořil. Tak, vyleď si nahoru. Uh, ještě jeden půl blok a takhle to musíme dát, jo přesně tak, musí tam být ten kousek, takhle ten, ta mezdírka tam musí být, tak teďko tady vyletíme nahoru a rovnou ten fly teda vypnu, uh, teďko tam teda hodíme vodu, mám měl bych mít tady někde kyblík možná, pokud se nemýlim, doufám v to teda, že by tady někde měl být, když tak tady mám teda irony. A uh, kouknu se ještě, kdyby náhodou ty si nebude v česce schválně. Já myslím, že bych tady měl mít. Já mám nějaký kyblík, že nechci si vytvářet další, že jo, zase, že víte co. Tak, vezmu si teda vodu, Dám ji momentálně teda sem. Uh, chukám, že má někdo udělanou úlohu nějakou, nic samklej. Uh, jo, a já jsem to položil zase blbě. <laughs> prostě, ne, ne, nepoložil jsem to blbě. Ne, Mám to v pohodě, hej. Myslel jsem si, že jsem to položil blbě, ale mám to úplně totálně v klidu, takže jsem rád. Tak, vodu dáme sem. tu bych si mohl tady už brát a už je to v pohodě, už tady máme infinity zdroj. Tak, paráda. Máme tady teda hocenou vodu, která teda co krásně tady bude takhle vyživovat. já bych si mohl udělat ještě bone meal, aby jsme si tam teda, uh, Vlastně asi nebude stačit, že? To bude docela ještě málo, ještě bych si měl někde sebrat, tady máme ještě minimálně 8, takže to je paráda. Tak, dobrý, uh, bone mealem si to uděláme, aby to bylo celý vyrostlý, když koukám, že už to tady krásně roste. Tak, vyrost, dobrý, šup, musíme to takhle nechat, aby to, aby to bylo celý udělaný, díky, ještě toho mám kousek, dobrý, vyrost, dobrý, šup, ještě paráda a máme to hotový. Tak, super, to bychom teda měli hotový a doufám, že mi tady začnou růst nějaký ty rostlinky. A uh, teďko, já bych to tady teda mohl spojit uh, s těma redstoneama, což by mohlo být fajn. A uh, spojíme to ty kráso, no. Ty jo, hej, abych se přiznal, tak teďko, abych se přiznal, vůbec jako nevím, jak teďko tady spojíme, jestli to tam budu spojovat normálním redstoneem, nebo repeatrama, si možná asi těma repeatrama by bylo možná daleko jednodušší, kdyby jsme tam ty repeatry dali. Ty jo, no, Uh, kde mám Redstone? Kde mám Redstone? Možná bude. Hej, já nevím, jestli ho tady mám vůbec takhle. Podle mě, kde je v Česce tady, podle mě bude, hej. Uh, jo, mám tady stack Redstone. No, Schválně, já tady zkusím placenout, Mě to docela zajímá, jak, jak se to bude chovat. Uh, jestli to bude jenom takhle, jako. No, já si myslím, že to bude jenom jako takováhle. Doháje. No, tak. To jsme celkem vřetí. Já budu muset zajít tím pádem pro ty repeatry, protože. No, s tím jsem tak nějak nepočítal. A tak nevadí, repeatry si seženu a bude to nice. Dobře, máme teda 10 repeatrů, takže se dá, jdeme do toho pořádně vrhnout, když já to tady zase budu muset ještě udělat pár těma půlblokama. No, do hajzlu. No, počkej, tak nejdřív si ty půlbloky teda seženeme. půlbloky bych měl mít teda někde tady snad v česce. Uh, pokud se mi teda ta česka jako vůbec otevře, protože toho to je docela zajímavý. Uh, hlavně, že blok můžu položit. Aha. Jo, WTF, ok. Uh, nějaký menší lag nevadí, ale půlbloky tady teda máme, takže pecka. Tak, uh, hodíme to teda tady, šup. Já mi to tady jeďku takhle dostavět. A tyhle jsem fakt jako zvědavý, jestli to bude fungovat. Jestli to nebude fungovat, tak to bude pěkně v žiti. A tak <laughs> zatím v pohodě. Zatím v pohodě věřím v tomu, že se to podaří. Hej, hodím takhle tady ty repeatery. A fakt budu v to doufat, prosím. Takhle, hodím to sem. Jak se to na to připojí? OK, připojí se na to na to takhle v pohodě. A když to tady takhle napojím na uh, Na ten, ne na button, na na páčku, tak by to teda mohlo fungovat. Počkej, jakže se dělá se páčka? Ne, takhle se nedělá páčka. S tímhle tím. Nebo tady to má s koblem. To bude s hej. Na 100% to bude s koblem, hej. Počkejte, já jsem vlastně zement. já fakt nevím, jak se dělá páčka, hej, ty kráso. Vtf. Jo, mám lever. Nice. <laughs> ok, hele, jdeme to vyzkoušet, schválně. Jo, paráda. Funguje to všechno, já jsem se bál ještě toho. Jestli náhodou tady mě to dosáhne právě ten redstone signál. Hej, ale funguje to v pohodě. Tu tak to asi takhle asi nechám. Tak to bude na pohodu, já jsem teda jakože čekal horší. Čekal jsem to horší. Lidi, já si myslím, že pro tohoto veliko to asi bude stačit. Udělali jsme si takové uh, takovýhle takový. Lidi, já si myslím, že pro tohoto veliko to bude asi stačit. Uh, sice jsem říkal, že bychom si teda udělali ještě uh, tady farmu na sugarcane, i když tu si udělám asi jako v pozadí videjka zase já, protože to je jedno a to samý. Počkej, hele, teďko to tady vyrostlo, schválně. Wow, funguje to. Paráda. Dobrý, že to můžu sebrat. <laughs> Pecka, funguje mi to nádherně. OK, já myslím, že i tak to může dneska asi stačit. Uh, doufám, že se tato tato série líbila. Pro ty z vás, co jste na to koukali. Pro ty z vás, co na to nekoukali, tak je to jejich chyba, že na to nekoukali. Tím pádem ta série bohužel končí. A uh, doufám, že se těšíte na nějakou další sérii nebo nějaký další videjka. Nebojte se bude furt něco vycházet, takže máte se docela co těšit někdy příště. Tak jo, já se vás těším někdy příště u dalšího videjka nebo u něčeho jiného. A zatím si vyjdete. Tak jo, čus. Bye.